krom toho, že občas vařím na tréninku, tak vařím i doma. Tak jsem se rozhodl, že vám ukážu postup, jak se dělá pravý spartianský cukroví a samozřejmě vám řeknu i recept. Mám tady domácí těsto spartěni. Co na něj potřebujete? Tak potřebujete na něj 1893 gramů mouky, potom 36 vajíček a aby vám dobře lepilo, tak potřebujete jeden vlas Michala Sáčka a potom vám vznikne takovýhle parádní těsto. Příležitostně vždycky, když se mi zachce, tak klukům upeču bábovky, perníky, štrůdly nebo slaný třeba štrůdly. A jednou teda před rokem jsem dělal cukrový, akorát samozřejmě jako udělat pro 30 lidí to se nedá, takže jsem se rozhodl, že udělám aspoň do videa teďka. Když ho budete mít už dostatečně tenký, tak samozřejmě je tady výběr vykrajovátek. Já jsem jako velice zkušený člověk, co se týče gastronomie, protože jsem dělal v řeznictví na Budějovický. A dělal jsem tam samozřejmě jako toho nejvíc podřadního člověka v celém tom kolektivu, takže jsem třeba dělal strouhanku ze starého pečiva, umýval jsem bedny od masa, ale taky jsem se třeba učil vákuovat, rozvážel jsem maso do školek a jiné potraviny. A myslím si, že jako i když je to třeba práce, kterou bych nechtěl dělat, tak je to strašně jako dobrá zkušenost a zase mi to jako rozšířilo znalosti a přehled. Ještě teda bych tady z radosti udělal 3 hvězdičky AC Sparta Praha nad znakem. Protože kdo jiný v Česku má 3, že jo? Tak vždycky, když už nějaký cukrový doma bylo, tak zásadně už nebylo 24. prosince. Takže zmizelo vždycky kolem takového 20. a od té doby jako už cukrový právě moc doma nemáme. Protože jsme akorát potom přežraný a jde to poznat na té váze. No. Já mám Vánoce strašně rád, protože nebudu lhát, že to není stresový období ta sezóna. Myslím si, že to je pro každýho, ať pro fotbalisty nebo pro celý realizační tým. Takže já jsem za to strašně rád, tam jsem rodinný typ, takže mám vždycky radost, když se sejdeme všichni doma, když víme, že nikdo nikam nespěchá, když je to prostě jenom mezi náma a nikdo nás neruší. No a když máte už teda ten plech hotovej, tak tady máme konvektomat, jestli ho nemáte doma, tak jste úplně ztracený, protože kdo nemá konvektovat, nemůže dělat linecký. No, nastavíte si to na 160 stupňů, nebo 150, záleží. Vložíte dovnitř. Zavřete. A čekáte, než bude zpracovaný. Gripeny. Já bych chtěl od Ježíška, já bych si přál hlavně smrk, ale ne uřízli, ale ten v tom květináči, protože jsem se rozhodl, že bychom letos mohli konečně přejít na udržitelné hospodářství, co se týče vánočních stromečků, ale jestli se mi to splní, to nevím, protože doma mám zarytýho tátu, který zásadně řekl, že takovou hovadinu nebude trpět, tak uvidíme. No a teďka spartěni si každý vezme, co má rád, já třeba nutelu a začne už se ty cukrovátka mazat. Tak třeba srdíčko, ale zase opatrně, ať to nepřemažete, protože byste mohli mít cukrovku. Tak, krásně přimáčknem. Třeba včera, když jsem pek, tak jsem měl na hlavě sluchátka, aby mě nikdo nerušil, abych se soustředil na svůj výkon. A měl jsem tam třeba písničku od Neckáře Beránku náš, nebo jak se jmenuje, takže jsem se jako toho zpíval a byl to docela pohoda, ale musím říct, že po 3 hodinách mi vypadly plotínky, takže jsem šel potom rád spát. No, no a poslední krok spartěni, tak je to podcukrovat pořádně. Tak spartěni, krásný Vánoce, rodina je na prvním místě a my si teď jdeme s klukama v kabině rozdělit a šťastný svátky. Teďka musím ještě ochutnám na kameru. A pokud jste spokojený a máte hlad, tak ochutnáte. Zjistíte, že když jste dodrželi můj recept, tak je to úplně pomozný. Takže dobrou chuť.